Tento protest, který teď pořádáme, je jedním z mnoha, které se dějí vzhledem ke znečištěnému ovzduší. Komu z vás se letos dobře dýchalo? Je tady někdo, kdo neměl problémy? Ticho! Chceme, aby zlepšování životního prostředí a tím pádem kvalita života byly prioritou, pro kterou se musí řada věcí zajistit. Prosím vás, my všichni, co jsme tady, cítíme úplně stejně to vy, jako vy. My taky žijeme v tomto městě, máme děti nebo máme rodiny, taky chceme, ať se tady líp dýchá. Zkusme se k tomu někdy třeba potkat konstruktivně. Akceptujme fakt, že se to zlepšuje a velmi výrazně. No, podívejte se, buď budeme věřit těm údajům z měřících stanic, anebo ne. Tichem smog nezastavíme. Město pro lidi, ne pro zisk. Pěkný večer všem. Já jsem sice zastupitel města Vsetína, ale narodil jsem se tady, narodil jsem se ve Vítkově, vyrostal jsem v Opavě, studoval jsem tady v Ostravě, takže co se týče vlivu smogu na moje plíce, tak jsem na tom stejně jako vy. A pak jsem si ale našel ženu na Valašsku a přestěhoval jsem se do Vsetína a říkal jsem si, tam to bude lepší, tam jsou ty kopce, tam jsou ty hory, tam jsou ty lesy, tak se tam bude dýchat líp. No, nestalo se tak. V letošním roce jsou města ve Zlínském kraji, která mají stejně vydýcháno jako Ostrava. Jeden den dokonce ve Valašském Meziříčí byly naměřeny nejhorší hodnoty z celé Evropy. Stejně podobně na tom Uherské Hradiště, podobně na tom Zlín, takže v tomhle jsem si příliš nepomohl, takže i když jsem se z toho kraje odstěhoval, tak jsem si nepomohl a řekl jsem si, že je potřeba s tím něco dělat taky. Něco s tím musí dělat ale hlavně vláda, protože ta hlavní směřování té naší ekonomiky můžou určovat jenom zákony, které máme. A to, že nemáme antifosilní zákon, to, že nemáme zákon, který jasně nasměruje naši ekonomiku z těchto špinavých a fosilních průmyslů k čistým a obnovitelným zdrojům energie, tak to je věc, kterou může ovlivnit jenom vláda. A je to obrovská ostuda ze současné vlády, že něco takového nepřijala. Všechny vyspělé země už to mají. My nejsme vyspělá země v tomhle. Nejsou ale vinni jenom lidé, ministři naší vlády a ministrině. Jsou to lidé v našich městech. Kromě toho, že samozřejmě ta první věc, kterou můžou dělat, je, že nás všechny informují o tom, že se tady nedá dýchat a že to je nebezpečné, že to způsobuje zásadní zdravotní problémy. Jak už to tady několikrát padlo, informovat se dá nejenom tím, že se to dá někde na internet nebo do novin, ale tím, že se to lidem každý den připomíná. A já bych se klidně nebál použít obecní rozhlas, a když je smog, tak to prostě každý den, každou hodinu hlásit venku. Ono by se lidi možná trošku polekali, co se to vlastně děje, ale řekněme si, kdyby tolik jedů, co tady je v tomhle vzduchu, bylo ve vodě nebo v potravinách, tak by ten obecní rozhlas okamžitě začal hlásit, aby lidé tu vodu nepili a aby to jídlo nejeli. Slyšeli jsme tady super přirovnání k lesnivým řízkům, to si odnesu domů od pana Burdy. Co ale můžou dělat ta města? Můžou se po vzoru toho Německa, o kterém tady bylo několikrát řečeno, nastavit konkrétní opatření, která budou aktivována okamžitě, když ten smog začne. To, že se tady vyjednává, jestli má být smog MHD zadarmo, když je smogová situace. Já jsem byl před měsícem ve Stuttgartu a tam to nastupuje automaticky. Jakmile jsou překročeny nějaké hodnoty, jezdíte v MHD za poloviční cenu, jakmile nastupuje regulace, jezdíte úplně zadarmo. Myslím si, že je to věc, o které se teď vlastně vůbec nemusíme bavit, protože prostě je to úplně základní věc, co to město může udělat. A taky si myslím, že je potřeba přestat se bavit a bát nějaké zásadní regulace automobilového provozu, protože my se tady pořád bavíme, jestli teda ta auto to způsobují, ten smog, nebo jak tomu pomáhají, ale každé auto, které projede, tak nejenom, že samo způsobuje ten smog ze svého výfuku, ale víří ten prach, který tady je v tom vzduchu už těch ostatních zdrojů, takže samozřejmě pomáhá tomu i sekundárně. To znamená, že říkat, že regulovat automobilovou dopravu nic neřeší, je úplně nesmysl. Ostrava může situaci začít řešit okamžitě. Padlo tady, že tady je ještě 2,5 tisíce kotlů na tuhá paliva a že ta výměna ještě nějakou dobu potrvá, protože peníze na dotace moc není. Tohle si myslím, že vůbec není pravda. Pokud mohla Ostrava věnovat miliardu korun na výstavbu nového stadionu ve Vítkovicích, může věnovat další 200 milionů na výměnu všech kotlů na tuhá paliva a okamžitě zlepšit životní prostředí ve svém městě.
Lidé v Ostravě mají tu výhodu, že vedení města ty problémy alespoň nepopírá. To jiná města jsou na tom mnohem hůře. Ve Vsetíně, kde jsem zastupitelem, se dokonce stalo to, že při vyhlášené smogové situaci tisková mluvčí odmítla uveřejnit na webu města upozornění pro občany a vymlouvala se, že když se podívá z okna, tak tam svítí slunce a podle ní smog problém ve městě není. V každé slušné společnosti je nepřijatelné popírání nacistických zločinů holokaustu. Myslím si, že je nejvyšší čas, aby začalo být nepřijatelné i popírání tohohle smogokaustu.